Rány nevyšly ze zbraně, kterou jste našli v kupé u obětí? Našli jsme revolver, Smith & Wesson. Podle nalezených projektilů vrah střílel pistolí Glock 17, povedená zbraň. A na té zbraně mrtvého bolí iba jeho tlačky? Přesně tak. Lze tedy předpokládat, že zbraň patřila jemu. No dobré, ale že to znamená, že mrtvý iba nestihol vystřelit, tasil zbraň? Počkejte, že zbraň patřila jemu, že by mrtvý zautočil jako prvý, vytěhol zbraň, ale nestihol vystřelit? Teraz se zamyslím do seba. No tak to už je na vás, Zuzanko. Že by mrtvý vytěhol zbraň jako prvý, ale by nestihol odjistit a vystřelit z něj. Tak, to už je na vás. Ale by mrtvý zautočil, pardon. Stop.